Děkuju za nominaci mojí milovaný Áčan, kterou za to potom zabiju. Je to teda jako pivo, jo, teď natoč to prosím tě, že to je Radler, jo. Byla to pro mě, je to ovocný, ale je to tam. Tak jsem na sebe zvědavá. Jdem na to. Na zdraví. To nedá. Když už nemůžeš teď. Jak to voní? Tak už jsi viděla. Rozvádíme se a nesnáším tě. Stačí, ne?